Okej, to jest Jill, ja was witam. Dnešní videa dneska bude Shakes and Fidget a dneska jo, pořádně tam zandáme třikrát, ne hovera. Okej. Huby nemáme, takže nějakýho nájemného vraha. Dobrý, ale tady žádný nejsou. Tady? No ale to jak mám porazit? Ale on by mohl být lidi. O, tak to má dokonce i menší damage než já. Jak to, že on se mě vyhýbá tolik, já jsem mu... Tak jo, vidíte lidi, já mu dám 3000 na jeden hit. Lidi, tak jsem zase v jiným klanu, protože tam už ta aktivita, oni to tam vůbec nehlídají, vůbec mě ani nedali důstojníka lidi, takže já jim tam nabil katapult, jo, hodně jsem byl. Ne. Tak jsme down. Nic, ne? Počítá se to, doufám. Dobře, tak nic. Ale tak dáme zatím quest. A nebo... Ne, půjdeme na quest. Asi zase XPčka. Jsme do 21. úroveň. Už se to dostává špatně. Roztočíme si, yes, 3 houby, pang, pang, pang. Dáme si hodiny. Inteligenci nepotřebujeme, taky ne. A tak. Takže se ještě koukneme do zbrojírny, dneska jsem se nekoukal. Na redukce to je docela dost, máme 21. Jest, to vypadá hodně dobře. 7 hodin nemám. Toto je ještě hodně. Takže nic, tady nic nemáme. Griffina již na 9 dní. Já musím našetřit 25 hubiček. Nic jste nepsali, takže já si myslím, že dokonce nebudu muset kupovat ty huby. A tak no. Tady si taky roztočíme. Taky 3 houby, OK. Jo, to jsem teď bojoval před 7 minutami. Tady nic moc, jo, tady furt ten cej, vy nic nepíšete, takže... A... Mám ještě tady to. Jo. Tady jsem taky bojoval, já jsem si zapomněl prodat drahokam. Takže jsem mohl mít podzemko. Je to naštěstí, takže nic. Tak já mám vodu z 2.31. Já se bojím, že to budeme muset koupit a vyzkoušet. Takže jedna huba je hoď. Nic, taky nic, tež nic. Jo, my nemáme ani tady toto. To je špatné. Máme 2 pozemka, ježišku. Tak a já si myslím, že rovnou můžeme zautočit. Protože dneska bych chtěl dosáhnout toho, že bychom si vylepšili novou... prostě pevnost bychom si vylepšili. Tak to nějaký zasekaný, ty servery naše úkoly. Tak co chceš krávit? Dokončíte se tu úkoly. To bych mohl zvládnout. Zde jenom 7 minutovej. Kde jsme skončili? Jo, protočíme si doktora Abavu. Se slotem. A já jsem měl už v sobě nějakou měděj. No. Jo, tady jsme zůstali. Tak, hop, zoutočím hned, jo, to by šlo ještě dneska.
Dneska bych to chtěl určitě vymlátit. Vymlátit bych to taky chtěl, ale dneska bych chtěl tu pevnost vylepšit, takže BTV musíme to dát. Kryš. To je teď moje jediné získávání surovin. Změnit. 28, tak ten má hlavně surovin teda. Yes. A zruším tu stavbu. Pamžitě. Protože jakmile já nemůžu dostávat nějak to dřevo, tak to nedám. A vojáky hned nezískávám. Jo, to musím dát syně, rytířu ani nechci už vylepšovat, protože bez tak nikoho v klanu nemám, protože vy se nedokážete ohlásit. Tady furt nic. Ještě cestu. To přeskočíme. Jdeme do síně slavy. A já doufám, že tady porazíme tady tuto. Hej, cože, ono je furt přede mě. Se myslím najednou na ní a i to utočil. A teď přesně na ní, nevím. Ale nedal jsem ji. A teď jo. Super. Yes. Tady v této fázi se to už fakt pomalu pohybuje. Ty místa a... Tak. Můžeme jít na další účet. Jdeme sem. Tady jsme neutočili, takže super. Vylepšíme si jednou. Zkoušíme Yetiho. Ten by mohl padnout, kdybych já se vyhýbal. Ten by mohl padnout. Ještě bych dával nějaký kryty, že? Mě on dává zakryt. Yes. Ináč ještě jednou vám to říkám, běžte na Dejna, ať tam už hitne tu 50. Fakt, ať tam hitne tu 50. Choďte za ním na kanál a pořádně to tam napleskejte, ty lajky, mít ty odběry. Ináč, Dejne, já se ti omlouvám, jsem moc nakrátko, jestli se budeš koukat krátkou dobu tady. Jo, že nemůžu útočit ani bránit. Tak, aby vás to teda přilákalo, tak já vám něco ukážu, ale... A to jsem tady se mnou. Dobře, tak takhle. Pojďte sem. 49. Kde je Fufko? Oni jsou za náma? Fufko a spolu jsou za náma. Asi jo? Fufko jsou asi za náma? Jo! Yes, lidi! Dívejte na ně. Jo. Je tady Gelma. Fufko! No dobře, jako není to vůbec dobrý, ale zatím jsme před nima. Jsou docela nabušení teda. Hodně rytířů. No, dobře. Ještě bychom mohli jít na tady tento svět. A měli bychom 21. level. Nevím. Já se vám ozvu, až to bude hotové. Takže to by bylo. Já se s vámi už loučím. A dneska byl dva díly ze Shakese. Takže... Tak nějak, no. Já se s vámi loučím a zatím čau!